Aktuální zpravodajský týdeník Dačické televize právě začíná a já mám radost, že vás mohu provázet při jeho sledování. Vítejte u obrazovek. Více než 124 milionů korun je v letošním rozpočtu Dačic připravených na akce směřované do městského rozvoje. V roce 2023 plánuje radnice realizovat ke 30 nejrůznějších projektů. A pokud vyjdou dotace, bude jich ještě víc. V první reportáži jsme pro vás zpracovali přehled těch nejvýznamnějších městských investic letošního roku. Největší městská investiční akce roku 2023 představuje pokračování stavebních prací na komunikacích ve čtvrti k Hradišťku. Komplexní rekonstrukce začala už loni, hotová by měla být do léta a jenom z letošního rozpočtu spolkne 35 milionů korun. Druhou největší investiční akcí je dokončení základní technické infrastruktury pro výstavbu rodinných a řadových domů v lokalitě za školou Římská 2, kde předpokládáme ještě proinvestovat v letošním roce téměř 32 milionů korun. Z pohledu komunikací také v letošním roce vybudujeme komunikaci a veškeré inženýrské sítě v lokalitě Nivy. Jedná se o zasíťování pro komerční objekty, kde ty pozemky jsou již na základě smluv prodány a budou zde v budoucnu vystavěny komerční objekty ze stran podnikatelů. 7,5 milionu si vyžádá napojení malého Pěčína na Lanštejnský vodovod. Dosud brala místní část vodu ze studní, která by ale výhledově přestala stačit. Proto se už loni začal budovat řad, který malý Pěčín napojí na sousední místní část, Velký Pěčín. Všechny místní části budou spolu s městem nově více v bezpečí díky varovnému informačnímu systému. Na letošek je v plánu instalace nových bezpečnostních hlásičů a sirén, včetně digitálních přenašečů dat a dalších hardwareů. Je to, řekněme, takový systém, moderní systém včasného varování obyvatelstva v případě nějaké, řekněme, přírodní události a podobně. Takže to je poměrně velká akce. A ještě z té oblasti, řekněme, bezpečnosti jsme dostali dotaci na cisternový nácasku pro SDH Dačice, což je vlastně cisternová automobilová stříkačka. Tam máme přislíbenou dotaci ve výši 4 miliony korun. O další 1 milion korun budeme žádat i o Český kraj. Ty celkové náklady odhadujeme zhruba kolem 8 nebo 9 milionů a tam to výběrové řízení bude centrálně řešit generální ředitelství ministerstva vnitra. Také na základě získané dotace pořídíme elektromobil pro potřeby městského úřadu. Z pohledu budov budeme v letošním roce na základě získané dotace ve výši téměř 7 milionů korun rekonstruovat budovu číslo popisné 4 na Palackého náměstí. Jedná se vlastně o kulturní dům, kde bude provedena rekonstrukce jednak vnitřních prostor a také bude vybudován osobní výtah, který zajistí bezbariérový přístup do kina a vlastního kulturního domu. Také zrekonstruujeme prostor šaten, to znamená ten hlavní vestibul v kulturním domě, tak aby tyto prostory byly více reprezentativní. Investovat se letos bude i do veřejného osvětlení. Až 300 kusů svítidel se napříč městem vymění za nová energeticky úspornější LEDková svítidla. Úplně nové lampy se pak objeví třeba na Vokáčově předměstí a inovace osvětlení nemine ani místní části. Ze školství se plánují nové přírodní zahrady třeba na staré škole nebo ve školce v Bratrské ulici. Určitě velmi zajímavá akce se bude odehrávat v areálu základní školy Boženy Němcové v Dačicích. Tam se bude jednat o přístavbu školní družiny, na kterou jsme získali dotaci ve výši 26 milionů korun z IROPu. Připravujeme zadávací řízení a vzniknou tam vlastně 4 nové učebny pro děti, pro družinu, včetně nějakého zázemí souvisejícího a zároveň dojde v tentýž čas k rekonstrukci bývalé učebny chemie na učebnu cizích jazyků a zároveň bude zrekonstruován ještě vedlejší kabinet. Nicméně tuto akci musí předběhnout rekonstrukce vytápění v tomto areálu základní školy a také rekonstrukce střešního pláště. Společně s akcemi, které se přímo během letoška promění ve skutečnost, vzniknou i studie a plány na projekty do příštích let. Radnice si třeba nechá zpracovat dokumentaci na opravu lávky přes Moravskou Dyji. Hned několik projektových dokumentací bude cílit na nová sportoviště. Rádi bychom částečně zrekonstruovali povrch například pískáče, což je hřiště nad koupelištěm v Dačicích. V ideálním případě by tam mohly vzniknout dvě hřiště, jedno s tartanovým povrchem a druhé s umělou trávou. Tam jsme ve fázi teda přípravy projektové dokumentace, stejně tak jako v rámci vybudování hřiště například v Bílkově, v Borku anebo v Dolních Němčicích. Radniční odbor dotací a investic plánuje v letošním roce zrealizovat cirka 30 nejrůznějších investic.
Všechny dohromady spolknou jenom z dačické kasy více než 124 milionů korun. Částka představuje větší třetinu veškerých výdajů letošního městského rozpočtu. Z Dačic Lucie Váchová. Hotová čísla za uplynulý rok má v tuhle chvíli už taky matrika městského úřadu v Dačicích. Ví se tak třeba, kolik se loni do města narodilo dětí, kolik lidí naopak zemřelo a jak si stály svatby. Kompletní statistiku nechalo město otisknout do únorového zpravodaje a my jsme pro vás vybrané údaje zpracovali do dalšího příspěvku. V roce 2022 přišlo na svět 69 dačických občánků, což je o 3 děti méně než v letech 2021 a 2020. Děvčátek se narodilo o jedno víc, konkrétně 35. Kluků potom bylo 34. Občánci přicházeli na svět nejvíc v Jihlavě, druhá nejčastější porodnice vyhledávaná dačickými maminkami byla v Třebíči, třetí potom v Jindřichově Hradci. Nejoblíbenějším dívčím jménem se v Dačicích za loňský rok stala Eliška, druhé nejčastější holčičí jméno bylo Natálie. Chlapečci jasného vítěze nemají, úplně nejvíc dávali rodiče novorozeným klukům z Dačice jména David, Kuba, Jan, Marek, Matyáš a Miroslav. Oproti předloňským 105 úmrtím zemřelo v loňském roce 93 občanů města. Z celkového počtu šlo o 45 mužů a 48 žen. Do matriční knihy úmrtí se za minulý rok zaneslo 67 zápisů. To je o 27 méně než v předchozím roce. Plnila se ale taky kniha manželství. Sem se za loňsko zapsalo 49 dačických sňatků, což je o 3 méně než v roce 2021. K nejoblíbenějším místům pro obřady patří vedle kostelů dačický zámek, ať už jeho park nebo interiéry. Snoubenci si svoje ano ale říkali taky v obřadní síni na starém zámku. 42 ženichů vstupovalo do manželství poprvé, zatímco 7 jich mělo opakovanou zkušenost. V případě nevěst uzavřelo první manželství 41 žen a 8 žen dalo šanci dalšímu sňatku. Nejmladšímu ženichovi bylo loni 21 let a nevěstě 20 let. Nejstarší muž, který loni stanul před oltářem, měl 72 let a nejstarší nevěstě bylo 69 roků. Do práce na kole se bude v Dačicích jezdit taky letos. Město Dačice navazuje na předchozí 2 roky a opět se účastní celorepublikové kampaně. Smyslem je šetřit motory i životní prostředí a naopak něco dělat pro své zdraví. Ceny pro nejvytrvalejší cyklisty a chodce se budou rozdávat v půlce června. Kampaň pak potrvá celý měsíc předtím. Od 1. do 31. května. Registrace účastníků v tuhle chvíli už běží. Místo auta kolo, koloběžka nebo vlastní nohy. Happening do práce na kole bude i letos vybízet každého, aby šetřil životní prostředí a během května se do svého zaměstnání dopravoval jinak než na motorový pohon. Po celé republice běží kampaně letos už 13. rokem. Dačice jsou součástí všeho už po třetí. Pro zájemce je už teď otevřená registrace. Nejvýhodnější startovné je do konce února. Lidé se mohou přihlašovat až do posledního dubna a akce do práce na kole probíhá od 1. do 31. května. Lidé se mohou zaregistrovat na webových stránkách dopracenakole.cz, kde vlastně zadají, že soutěží pod městem Dačice, zadají tam svou firmu, název týmu. Po registraci už nezbývá nic, než počkat do května a během celého měsíce si pak zaznamenávat uražené kilometry z cest do práce a domů. Zapisovat si své cesty mohou lidé různým způsobem, buď mají aplikaci na telefonu, nebo přímo ručně na počítači, nebo i v chytrých hodinkách můžou mít aplikaci. Jenom v loňském roce se v Dačicích do kampaně zapojilo přes 100 lidí ve 30 týmech. Někteří solisti vyráželi do práce na kole sami za sebe. Častější byly party kamarádů z různých prací a úplně nejvíc bylo kolektivů z jednoho zaměstnání. Týmy mohou mít 2 až 5 členů. Zaměstnavatelé mohou své zaměstnance, kteří se přihlásí, podpořit formou benefitu, jim mohou proplatit buď celé startovné nebo část. Po zaplacení startovného každý obdrží tričko, které je každý rok jiné. Jak vypadá to letošní, zase je možné zjistit na stránkách Do práce na kole. A
To tričko je vlastně vstupenkou na akce Na triko, čili zadarmo. V současné době už máme připraveny skoro všechny, namátkou jmenuju kafe na triko, věž na triko, zmrzlina na triko a letos máme takovou specialitu na závěrečném vyhlášení. V rámci toho závěrečného vyhlášení bude pivo, alko i nealko na triko. Slavnostní vyhlášení nejvytrvalejších účastníků se letos chystá na 20. června. Třeba za loňské výkony se při vyhlašování posledního ročníku rozdávaly ceny jako světla na kolo, sady na opravu kol nebo další sportovní vybavení. Kromě slosování všech účastníků a ocenění těch, kteří nachodili a najezdili nejvíc, byla loni v Dačicích i soutěž o nejvtipnější název týmu a mezi šťastnými šlapkami, buchtičkami nebo běhnami nebyla snadná konkurence. Letos se soutěží o nejoriginálnější přezdívku. Z Dačic Lucie Váchová. A ještě mám pro vás tip na registraci jedné sportovní události, která sice proběhne až v červnu. V jeden jediný čas vyběhnou na více než 80 místech v republice sprinteři T-Mobile olympijského běhu. Dačice jsou součástí národní běžecké události letos vůbec poprvé. Okruhy pro dospělé i děti budou mít start i cíl v Zámeckém parku. Určitě zvu na takzvaný olympijský běh, je to masová veřejná akce, není to nic závodního, je to určeno pro každého, takový, kdo zvládne pobíhat a uběhne u nás tady v Dačicích trasu 7 kilometrů. Mimo teda trasy pro dospělé jsou připraveny trasy pro malé děti předškolní a je to od 150 metrů a do 800 podle věku a kategorií. Takže opravdu stačí, kdo trochu pobíhá, zvládne tenhle běh, který se běží v 85 místech po celé republice a hlavní závod dospělých startuje vlastně v 18 hodin a je to po celé republice jednotný čas startu, je to prováděno z rádia. Já bych chtěl ještě připomenout velice důležitou informaci, že přihlášení na tento běh je pouze online na adrese www.olympijskyběh. Registrace probíhá už teď od 1. února a je rozčleněna do několika fází. Poslední možnost registrace končí kolem 11. června a prostě v místě startu už není možná registrace. Takže teď únor, březen máte nejnižší startovný, kde je rozčleněno do dvou kategorií, buď jenom základní běžecká přihlášení, anebo takzvaný s balíčkem. A balíček obsahuje potom třeba takovéto krásné reklamní tričko, bude obsahovat jinak tvarovanou, je to z loňského roku, medaile. Jo. A postupem času se to startovní navyšuje, jo, takže by bylo pro ty zájemce dobré se přihlásit včas a získat tím docela krásnou jako památku na ten zvládnutý běh. Městský ples v Dačicích naváže na svou tradici už 8. ročníkem. Pod střechou kulturního domu Beseda proběhne společenská událost při poslední únorové sobotě. Plesová sezóna je v plném proudu, a to i v Dačicích, takže já bych ráda všechny pozvala na městský ples, který se koná v kulturním domě Beseda 25. února. Vstupenky už jsou v prodeji na infocentru Dačice a součástí vstupenky je i poukaz na večeři a welcome drink. Na plese bude hrát kapela Klarec Strážský výběr a ples bude moderovat Radomír Švec. Během večera vystoupí taneční skupina Siderea z Prahy a úvod plesu a jeho zahájení má v režii kapela Harp Rock Můra. Součástí plesu je soutěž o hodnotné ceny, hlavní cenou je jízdní kolo, dále tam bude elektrokoloběžka, televize, robotický vysavač, pedalboard a spoustu dalších cen od sponzorů plesu i od města Dačice. Takže neváhejte a doražte 25. února na městský ples v Dačicích. Thank you.
Už na jaře se divákům v kulturním domě Beseda představí divadelní studio Tyláček. 14 mladých herců zkouší při dačickém ochotnickém spolku novou hru. V intenzivní fázi posledních příprav se nachází inscenace divadelní hry tak, jak se jí rozhodli stvárnit mladí herci z dačického studia Tyláček. Diváci se můžou těšit na hru o kapitánu Purple Foxovi a dvou posádkách, které se nakonec spojí. Celá hra je vlastně v takovém pirátském prostředí v krčmě a pak taky na lodi, kde si piráti obvykle pohybovali a je plná humoru a pirátských nadávek. Je to původně rozhlasová hra od autorů Radoviče, Wagnerové a Kudělky z roku 58. Dramatizaci této hry zprostředkovala naše letitá režisérka Naděje Helková. Tuto hru zkoušíme již od roku 2019, nicméně vzhledem k dalším letům, kdy probíhala pandemie COVID-19, naše zkoušky byly značně omezené a dá se říci, že je to pro nás spíše takový restart, jak v činnosti, tak ale i v našem hereckém životě. Po covidové přestávce se tak mladí herci vrhli do pirátského dobrodružství, které není jenom o boji s mořskou obludou, ale třeba i o soupeření kapitána lodi se svým sokem. Toho hraje Patrik Javůrek. Já vlastně hraju hlavního záporáka a teda osobnostně mi moc nesedne, protože jako neřekl bych o sobě, že jsem nějaký záporák, ale jinak dá se do toho vžít dobře a je to zábavná postava. Tím třeba? Tím, že vlastně já dělám na schvále zbytku té posádky, aniž by o tom věděli, a vlastně to záškodnictví je na tom ta zábavná část. Kromě herectví se ochotníci z Tyláčku starají ještě i o rekvizity a konkrétně pirátskou hru si zvládli taky zhudebnit. Na mě byl daný vlastně úkol udělat hudbu, nebo spíš k textům, které byly už v původním scénáři, přidělat hudbu. Použili jsme vlastně takové známé pirátské písničky jako What Shall Be the Drunken Sailor nebo písničku Velemarn a vlastně tím se obohacuje a písničky zaznívají i několikrát během celého představení. Kolik písní jste musel upravit, vytvořit vlastně pro tuto hru? Vlastně jenom tři, ale najít k tomu vhodné, aby napasovali na ten text, bylo docela obtížné. Ke zkoušení se Tyláček schází v plné sestavě a na premiéru se připravuje pravidelně každé úterý odpoledne. V našem souboru převažují chlapci, jedná se o chlapce v letech 13 až 18 let, nicméně je na velkým potěšením, že už dá se říci v minulém roce a v letošním roce jsme přijali několik dívek. V současné době máme 5 hereček. V nacvičované hře se ukážou všichni herci z Tyláčku. Je to hra, která je právě koncipovaná pro velký soubor. V současné době zde hraje na 14 herců, včetně našeho uměleckého vedoucího Milana Krotkého, který si tam hraje nemalou neskromnou roli kapitánského guru, velkého korzára. Mladí ochotníci z Tyláčku se chystají pirátské dobrodružství představit divákům na jaře. Premiéra by na dačických prknech, která znamenají svět, mohla proběhnout už v březnu. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Reportáž z Tyláčku udělala tečku za naším zpravodajstvím. Díky za vaši pozornost a někdy příště opět na viděnou při sledování televizního zpravodajství z Dačic.